Boskovice se mohou pochlubit poměrně velkým počtem milovníků filmu, kteří více či méně pravidelně navštěvují místní kino. Právě boskovické kino slaví v letošním roce významné výročí, a to 100 let od prvního doložitelného kinematografického představení v sále Katolického domu. Ten rok 1912 vlastně, kdy my máme teda první jako dochovanou relevantní informaci o tom, že se zde promítalo. Vůbec si to nemůžeme představit tak, jak známe kino dneska. To prostě přijal nějaký potulný kinematograf, pronajal si sál. Jestli to představení se nakonec uskutečnilo nebo ne, to už nevíme. Bývalý tady student gymnázia, teďka studuje filmovou vědu nebo studoval, psal bakalářku na téma historie kina panorama a tam právě zmínil ten rok 1912, takže my jsme na něho zareagovali a začali jsme pátrat. Samozřejmě, že já jsem začal pátrat nejdřív tady v našem obrovském nesetříděném archivu, potom u pamětníků kina, ale velmi záhy jsem pochopil, že jestliže se mám něčeho dopátrat, takže musím opustit místní zdroje a vydat se do archivu. No, takže jsme pátrali v okresním archivu, Moravským zemským archivu, pátrali jsme v knihovně Moravské zemské, pátrali jsme v muzeu Boskovická. Máme udělaný takový PowerPoint, který poměrně podrobně právě mapuje tu genezi toho místního kina. Pokřtili jsme brožurku, kterou jsme vydali, která je tady zadarmo k dispozici v kině. Tak mi ještě řekni nějaké takové ty důležité milníky, kterýma kino prošlo za těch 100 let. V 1927, kdy se vlastně začínají psát jako relevantní dějiny kina, které se jmenovalo Charita, jako kina tak, jak ho známe dnes, to znamená, že mělo nějaký hrací profil a vystupovalo navenek jako stále vlastně jako kino. Potom další takový významný mezník je rekonstrukce v roce 1958, kdy se kino rekonstruovalo velmi výrazně, vzniklo zvýšené hlediště, redukce míst v sále, sklápěcí sedačky, nové projektory. Jedním z posledních mezníků je rok 1989, kdy proběhla tady ta největší rekonstrukce. Dům a sál po této rekonstrukci je tak, jak ho známe dneska. A potom je to rok 2009, kdy jsme kino zdigitalizovali. To byl takový poslední jako velký mezník v technologii kina. V rámci projektu 100 kino bude během roku možno navštívit mnoho rozličných akcí, které budou toto výročí připomínat. A v rámci toho května uvedeme jako non-stop projekci, kde se staneme na jedno odpoledne dvousálovým kinem, bude se celý den a hluboko do noci promítat ve velkém sále, od odpoledne do noci se bude promítat v sále malém a uprostřed toho, tam jak jsou lidi zvyklí, že je šatna, tak tam bude bar. V červnu to organizujeme velký rapový koncert na skleníku, mělo by to všechno dopadnout celého labelu Ty nikdy, zajímavě na tom je, že jeden z jejich beatmakerů pod nickem Infi je z Boskovic, který v tom labelu působí, takže tam bude jakýsi přesah do Boskovic. Na podzim se zase s labelem vrátíme a budeme připravovat nějakou výstavu historických filmových plakátů a já vlastně ještě nevím, co všecko, ono se to tak rodí jako v pohybu, ono je to v pohybu. Z kina Panorama pro BTV Michaela Svobodová. Můžu vám z vlastní profesní zkušenosti říct, že málo které město a kino má tak dobře zpracované své dějiny, jako je máte vy teď.